Dobrý den, vítám vás u videa. Viděli jsme se v Minecraftu, ale už jsem pro vás připravila jiný video. Mám jich asi 300, takže já můžu natáčet asi hodně dlouho. Tak jdeme do toho. Nějakou planetu si třeba tuhle vybereme. Musíme čekat, to by nás takhle jinak vrátilo. Tak, už je to tady. Můžeme si něco vybírat, takovýhle budeme mít měst. Tady je třeba mozek, já budu klidně tou kytkou, ale jestli to neznáte, tak vám to mám ukazuju. Já nechci být, takže kdybyste nevěděli, jak chcete být kytkou, tak tady to. Nejde to, takže musíme být zombíkem. A to je právě nejhorší. A aspoň je dobrý. Příliš zlatě. Tady takhle může střílet, až uvidíme na kytku. Sakryš, umřeli jsme. To nevá, ale aspoň jste viděli jednoho. Tak jdeme dál. A třeba na ty schody jdeme. Tady vidíte dole životy. Kolik máme životů. A to je nejdetelka někomu. Tamhle se něco dělá. Kdybych to přelítla. No, nešlo to moc, ale trošku daleko aspoň jo. Ahoj, čus, bus. Autobus. No, co děláš? Sakryš, to jdu pryč. Super. Super káva. No kam to letíš, jen to letíš. Škoda, že jsem tady sám. A já jsem holka, takže zmizel jsem. Čau. Teď na mě střílíš. A kdo to byl? Aha. Tak oba jsme umřeli. To bylo jako nečekané, ale neviděli jsme je tam, takže nevá. Ale aspoň necháme si to takhle. Ne, radši. Ježiš. No, stejně se přes to dá přejít. A můžete i takhle rozbít míčky, ty, který to nevěděli, a i kaktus. Můžete jakýkoliv kaktus, ale ne velikánský, ano. Můžete i přelízt na vodu, ale ne na velkou. Ježiš, jak jsem zlatý. Aha, to dává elektriku, takže to navlečí trošku. Aha, tady to nejde ovšem zničit. Tady měla být voda, ale je to jako cesta. Zničíme kaktus. Tak. Čau.
stejně on vůbec se mnou nemluví. Takže nevím, co mi říká. Další, čau. 3 let. To se neví. Moje kasnička. Tady je voda, který by to neviděli, může i takhle hrát v vodě. A jinak mi nevedem. Ježíš, kaktus. Někdo mě neošetřil. Jo, super, jsem tady. Půjdu hned nahoru. My nevedeme, protože kytky mají 13 a my máme 1. Jo. Já jsem ji zastřelit, ale nešlo to. Protože byl na střeše nějaký kaktus. Jo, tady u mě. Neviděla. Je bomba, sakryš. Tak on tam nesmí. To nebyla. Hej. To nebyla kaktusů. To nebyla. A já zkusím. Začínáme znovu. Další kaktus. To nebyla. Čistý vzduch. Kytka sakř. Jo, super. Vyskoč. Ty neumíš koukat. Doplníme se. Jo, šetřuju se, super. Ne kaktus. Je, ten je hezký, ozdobený, oni jsou tam taky ozdobený. My nejsme, protože na to nemáme žádný kartičky. Proč tam nemůžu? Mama se mi dá střílení, to je super. No jo, tady jsem byla já. Myslím. Ne, nebyla. Golf. Nebo. No, asi golf. Myslím, že tady jsou kůčky, takže asi golf. To je dobrý. To už jste viděli. Že se dají takhle ty kuličky všude rozníst. A druhým tlačítkem je zaměření. Jako v jiných hrách. Co já mám? Je kamera. Čuzbus. Já nechci jít do toho bortelu. Já jsem to znovu nechala. Aspoň to bude klouzat.
Ježiš, tady to nerozbiju. Jo, rozbila, super. Čau, jak se jmenuješ? To se nedá. Jdu za tebou radši. Ne, jeho kytka nevádá. Pěkný teda. Ten je pěknej. Taky, tam je. No tady musím do tátu takhle se nadivte. O, ten čekám. Čau, to je stejný, jak vidíte. Jo, super, zabila. Super. Já mám jedno vod, jdu s ním. Tak, já to ještě moc neumím, takže já to dělám maličko. Takže se nedivte. Ježiš, kaktus, to jsem se lekla. Bylo to hustý, viď? Vidíte, to bylo hustý. Někdo mě teď to nevyléčí. Je? Já mám jednu nohu. Bez boty a jednu s botou. To je dobrý. Tamhle je i masažeravka, kteří by to neviděli. Ne. Můžeme i střílet hodně. A máme i trojku, i dvojku a jedničku ještě máme zakázanou. Skále, to je blbé. Já mám jedna, on má 3. Ježiš, to jsem se tě lekla. Jdu radši za tebou. Já tu sejdu. To jsem rozbíla já. Kam jdeš? Já se ošetřím. To je dobrý, když se takhle ošetřujete. Když někde uvidíte toto. Aha. Co to? Já jsem zombie. Ty mě vedeš, aha. Okay. Já jsem si tam nabíjela životy, ale nějak to nešlo. Ať se na mě nezlobí. Takže... Super. Druhý můj. Je to suprové. Je můj kamaráde. Tak, musím čekat, než se vyléčí. A to můžete i takhle střílet. Tak. 50 pro zombíky korun. A to je jako dobré. Čau. Dušťuchu. On může i takhle na tom jet. Takže... Jo. A už to pomalinku budeme končit. Takže nashledanou. Loučím se s vámi. Uvidíme se příští hru.